Milí diváci, vítám vás u dalšího magazínu. Pojďme se podívat, jakým událostem patřily uplynulé dny na Kyjovsku. Už několik let pravidelně začátkem září Kyjov užíval díky motocyklovým závodům. Letos tomu bude jinak. Fandové rychlých strojů nenašli podporu v místním zastupitelstvu. Další ročník závodu nepovolilo. Kyjovský okruh patří mezi největší městské okruhy v České republice. Teď to ale vypadá, že je minulostí. Rozhodnutím zastupitelstva skončili pořadatelé na čísle 10. Právě tolik ročníků motocyklových závodů se podařilo uspořádat v ulicích města. Ty poslední ale provázely negativní reakce. Zastupitelé proto rozhodli, že pořadatelé nebudou pokračovat v této sportovní akci ve stejném rozsahu. Už v březnu roku 2013, předtím, než se konal 10. poslední ročník, zastupitelstvo rozhodlo, že v roce 2013 se pojede poslední ročník v tomto rozsahu, tak jak byl doposud organizován. Zastupitelstvo jednoznačně konstatovalo, že nemá nic proti tomu, aby se konala nějaká jednodenní exibiční akce nebo aby se konal Kyjovský okruh, ale v jiném rozsahu než takto doposud a po nejlépe v jiné trase. My jsme zvažovali druhou variantu, že bychom ten okruh udělali mimo město Kyjov. Máme takovou v hlavě takovou variantu, ale samozřejmě tam chybí kus povrchu vozovky. Takže bychom rádi nějakým způsobem na to získali prostředky a pracovali na této variantě mimo okruh mimo Kyjov. Dnes organizátorům závodu nenahrávají ani dobré sportovní výsledky kyjovských jezdců, ani podpora ze strany spokojených zahraničních závodníků nebo hojného publika. Vodou na mlýn pro ty, kteří si závody v ulicích nepřejí, jsou neodklizené pozůstatky z posledního ročníku. Měli na to víc než rok, aby dokázali uvažovat o jiné organizaci, o jiném trasování. K tomu to nedošlo. A co víc? Na pozemcích, které jsou ve vlastnictví Moravského kraje, v Boršově, leží dodnes pytle balíky slámy. Občané nejenom této části jsou naprosto rozhořčeni a organizátor nedělá vůbec nic. Co se týče balíků samotných slámy, tak jsme měli slíbený od našeho partnera, že si balíky vezme na stejný závod, taktéž, ale do Čech. Bohužel se tak nestalo, takže my tyto balíky musíme po domluvě se zemědělcem rozřezat, zaorat někde na poli. I přes nesouhlasné stanovisko zastupitelů starosta Kyjova zdůraznil, že s prezidentem motoklubu Karlem Abrahamem vedl diskuzi o případném exibičním závodu v roce 2015 nebo alternativě kyjovského okruhu na jiné trase. Na jižní Moravu vyrazili milovníci tance, aby tady strávili 4 dny plné inspirativní taneční dílny. Pod vedením lektorky Raduky Vojáčkové si tak 40 zájemců vyzkoušelo, jakou moc má intuitivní tanec 5 rytmů. Moderní tanec, alternativní pohybové metody a letité zkušenosti, to všechno se snoubí v tanečních dílnách Raduky Vojáčkové. Jedno ze 3 letních setkání zamířilo do Haluzic u Kyjova. Zájemci sem přijeli, aby se blíže seznámili se spontánním tancem, který je vyhledáván mimo jiné i pro své léčebné účinky. Tanec je vlastně úžasný, protože tam dochází k tomu spojení s tím vnitřním světem toho člověka. A když se nám podaří dostat se do toho vnitřního světa, tak najednou získáte v sebe důvěru, v sebe samou a zjistíte, že to, co je v normálním světě nemožné, tak v tom tanečním světě je možné. Takže mně se několikrát stalo, že jsem si připadala i, že se vznáším. Já jsem tady byla loni poprvé, protože jsem chtěla poznat Haluzice, ale díky Haluzicím jsem vlastně poznala Raduku a musím říct, že to byl úžasný zážitek tancovat tady mezi těmi lidmi v tomhle prostředí a tak jsem vlastně řekla, že se okamžitě budu vracet. Ač by se mohlo zdát, že 4denní taneční setkání bude lákat jen profesionály, není tomu zdaleka tak. Na kurzy míří lidé třeba jen proto, že hledají nové poznání. Člověk přes pohyb vyjadřuje to, co se v něm odehrává, co prožívá, ať jsou to pocity, ať jsou to nějaký věmy, ať jsou to třeba myšlenky, takže tančit se dá úplně všechno. A to je vlastně zdroj určitý síly a určitého klidu, když lidi mohou otevřít to, co v nich je nějak hodně živé, ale vlastně v běžných situacích se to moc nedá projevit. Tanec má léčebný potenciál, říká jediná akreditovaná lektorka výuky 5 rytmů v České republice. V průběhu roku pořádá jedno či více denní taneční dílny nebo otevřené taneční večery.
u tance jsem zakotvila, protože dává člověku obrovskou svobodu najít si to místo, ze kterého můžou vyjít a zároveň si dávkovat, kolik vlastně toho pro tuhle tu danou chvíli unesu. Takže oni vlastně do toho vstupují, mohou to zkoumat a aplikovat. Aplikovat pro dennodenní život, protože tanec a život, tam mezi nimi není žádná bariéra. Festival Mlýnské kolo i letos přilákal milovníky folkloru do Bohuslavic. Tentokrát vedle lidové písně přinesl i novou regionální knihu Africké rytmy nebo možnost prohlédnout si novou mlýnskou expozici. Historie dala Bohuslavicím nejednu legendu a právě na těch postavili současní majitelé tamního mlýna novou prohlídkovou trasu. Nedávno otevřená expozice je v regionu skutečným unikátem a byla součástí festivalu Mlýnské kolo. Ten zase přinesl tradiční regionální folklor, letos s tematickým zaměřením vody. Vodní tematiku jsme zvolili ze dvou důvodů. Za prvé, protože chceme tady ukázat nebo upozornit na novou knížku z celého toho seriálu Chřiby hory mýtické, které pod vedením Jiřího Jilíka dal dohromady štáb té expedice Chřiby. A druhá věc, protože tento mlýn je jeden z posledních, který má dodnes platné vodní právo. A byl to vodní mlýn a byl poslední ze šesti, které byly na Kyjovce na té kaskádě, takže proto se věnujeme vodě. Letitý moderátor Pavel Petržela si hned na úvod vysloužil titul čestného mlynáře a pak už se rozjel program, v něm se představili vedle folkloru právě autoři nové knihy nebo speciální host z Ghany. My tady budeme představovat naši poslední knížku Chřiby o studánkách nebo putování po studánkách, která vyšla v letošním roce, je samozřejmě o vodách, o studánkách. Jsem tady se svým bubnem a budu hrát tradiční hudbu z Ghany. Vím o tom, že tématem festivalu je voda, proto jsem si připravil několik písní z Ghany týkajících se vody. Také vyzkouším nějakou interakci s publikem a moc se na to těším. Jak nám hned v úvodu moderátor potvrdil, přestože má program pevnou tematickou linku, často je o improvizaci. Tu letos například způsobily dešťové přehánky. Naštěstí nemají vliv na prázdninové plány na mlýně a tak už v sobotu 9. srpna návštěvníky čekají slavnosti hlíny. Další srpnový magazín má premiéru v pátek 8. Pokud vás zajímá, co se děje ve vašem okolí, nezapomeňte se dívat. Ode mne je to pro tuto chvíli vše. Hezký den a na viděnou.